Druhý jasnovědectví Dlouho jsem váhal s odpovědí na různé otázky týkající se jasnovidectví, protože každý, kdo četl mé poselství grálu správně, musí být o tomto tématu již dokonale poučen. Ovšem za předpokladu, že poselství nečetl jako kratochvilnou knihu nebo z předsudky, nýbrž se do něj vážně ponořil. Každou větu pokládal za významnou a namáhal se, aby postihl její smysl jak samostatně, tak i v nezbytné spojitosti s celým poselstvím. Neboť tak to bylo od počátku chtěno. Duch musí být při četbě bdělý. Povrchní lidé se tak sami vylučují. Opakovali jsem mnohokrát, že určitý druh může být poznán vždy jen stejným druhem. Těmito druhy jsou samozřejmě míněny druhy stvoření. Při pohledu z dola nahoru existuje druh hrubohmotného, druh jemnohmotného, druh bytostného a duchovního. Každý z těchto druhů se opět skládá z četných stupňů, takže snadno vzniká nebezpečí záměny stupňů jemné hrubohmotnosti se stupni hrubé jemnohmotnosti. Přechody mezi nimi jsou zcela nenápadné v působení a dění nejsou druhy pevně spojeny, nýbrž jen zasahují do sebe. Na každém z těchto stupňů se projevuje život jinak. Člověk nosí obaly z každého druhu stvoření, který se nachází pod duchovní úrovní. Jeho jádro samo je duchovní. Každý obal je vlastně totéž, co jedno tělo. Člověk je tedy duchovní jádro, Jež vývojem k sebeuvědomění přijímá lidskou podobu. Ta se s postupujícím vývojem vzhůru ke světlu stále zušlechtuje až k nejdokonalejší kráse. Vývoj směrem dolů ji však činí stále více opakem krásy až k nejgrotesknějším znetvořeninám. Abych předešel omylům, chci zvlášť připomenout, že hrubohmotný obal neboli tělo, tímto vývojem neprochází. Ono spolupůsobí jen kratičký čas a může se na hrubohmotné pozemské úrovni podrobit jen nevelkým změnám. Navenek krásný pozemský člověk může tedy být vnitru špatný a naopak. Člověk na zemi, tedy ve hrubohmotnosti, nosí obaly všech druhů stvoření současně. Každý obal, Tedy každé tělo sestavené z těchto rozličných druhů má samo o sobě také své smyslové orgány. Hrubohmotné orgány například mohou být činné jen ve stejném druhu, tedy v hrubohmotnosti. Jejich jemnější rozvoj poskytne v nejpříznivějším případě možnost vidět až do určitého stupně jemnější hrubohmotnosti. Tuto jemnější hrubohmotnost nazývají lidé, kteří se jí zabývají, astrálem. To je pojem, který ve skutečnosti správně neznají ani sami ti, kdo jej vymysleli, tím méně pak ti, kdo jej po nich opakují. Používám toto označení, protože je již známé. Přitom je tento název, jak bývá v okultním bádání obvyklé, jen souhrným označením něčeho, co sice okultisté tuší a o čem vědí, ale co nedokáží správně pochopit, tím méně zdůvodnit. Všechna doposud vynaložená snaha okultistů o vědění není ničím jiným než velkým bludištěm nevědění, které si sami stvořili, smetištěm domýšlivosti rozumového myšlení, jež na tyto věci nestačí přesto chci u často užívaného označení astrál zůstat. Co však lidé vidí a označují jako astrál, nepatří ještě ani k jemnohmotnosti, nýbrž pouze k jemné hrubohmotnosti. Badatelé naplnění lidskými představami se na těchto pláních ještě nevymanili z hrubohmotnosti, nýbrž se trvávají v nejnižším druhu pozdějšího stvoření, a přitom dělají mnoho hluku se zvučnými cizími slovy. Nedívají se zatím ani jemnohmotným okem, nýbrž pouze hrubohmotným zrakem s přechodným pocitováním jemnohmotnosti. Takový stav by se mohl nazvat přechodovým zřením nebo polozřením. Odloží-li člověk při pozemské smrti hrubohmotné tělo, Přirozeně spolu s ním odkládá také hrubohmotné smyslové orgány, protože ty patří jen k tomuto obalu. Pozemské úmrtí není tedy ničím jiným než odložením nejzemnějšího obalu nebo slupky, která člověku umožňovala vidět a působit v hrubohmotnosti. I hned po tomto odložení stojí člověk v takzvaném onom světě nebo lépe řečeno v úrovních jemnohmotnosti. Tam zase může používat jen smyslové orgány jemnohmotného těla, které je nyní jeho nejzevnější slupkou. Vidí tedy očima jemnohmotného těla, slyší jeho ušima a tak dále. Je přirozené, že při vstupu do jemnohmotnosti se musí lidský duch naučit správně a přiměřeně používat smyslové orgány svého jemnohmotného těla, nyní náhle donucené k činnosti, stejně jako kdysi orgány hrubohmotného těla v hrubohmotnosti. Jemná hmotnost je přitom méně těžkopádná. Proto se naučí používat těchto orgánů rychleji a snáze. A tak je tomu s každým dalším druhem. K usnadnění tohoto přivykání různým druhům je mu na meziúrovních poskytnuto přechodové zření či polozření. Hrubohmotné oko dokáže za mimořádného stavu těla a s určitým vypětím vytušit a uvidět spojovací úrovně mezi hrubohmotností a jemnohmotností. Právě tak se jemnohmotné oko v počátečním stádiu své činnosti dokáže rovněž v polozření ohlédnout zpět na úrovně, kde si jemná hrubohmotnost podává ruku s hrubou jemnohmotností. Toto polozření dává lidskému duchu jistou oporu během jeho průchodu těmito úrovněmi, takže se nikdy nemusí cítit úplně opuštěný. Tak je tomu na každé hranici mezi rozdílnými druhy. Aby se mohly oba rozdílné druhy látky udržet u sebe a nevytvořili mezi sebou propast, protože se nikdy nemohou smísit, o to se starají bytostné vlny sil ještě je magneticky přitahují, drží pohromadě a váží. Jakmile člověk po průchodu různými částmi jemnohmotnosti odloží také jemnohmotné tělo, vstoupí do bytostného. Potom mu zůstane jako nejzevnější obal bytostné tělo, jehož očima se musí nyní dívat a ušima slyšet, dokud nebude moci odložit i bytostné obaly, a vstoupit do říše ducha. Teprve tam je sám sebou, bez záhalů, a musí pomocí svých duchovních orgánů vidět, slyšet, mluvit a tak dále. Také jeho roucha a vše kolem něj je duchovně bytostného druhu. Toto vše si musí čtenáři jasně promyslet, aby si o tom utvořili správnou představu. Materializace pozemsky zesnulých není ničím jiným než dějem, při němž se pozemsky zesnulý v jemnohmotném těle za pomoci média zahalí ještě obalem z jemné hrubohmotnosti. To je asi jediná výjimka, kdy jsou dnešní pozemští lidé schopni svým hrubohmotným zrakem jemnou hrubohmotnost jasně vidět a vnímat ji i ostatními hrubohmotnými smysly protože díky mimořádnému vyzařování krve média přitom dochází ke zvlášť silnému spojení, tím i ke zhutnění jemné hrubohmotnosti. Mohou ji vidět a pocitovat, protože přes všechnu jemnost tu stále ještě jde o stejný druh, jako jsou jejich smyslové orgány, tedy ještě o hrubohmotnost. Člověk tedy musí mít na zřeteli, že hrubohmotnost lze vnímat jen hrubohmotností, jemnohmotnost jen jemnohmotností, bytostné jen bytostným a duchovní pouze duchovním. Zde není možné žádné směšování. Pod tím, co jsem právě nazval bytostným, je míněn zcela určitý svébytný druh. Božsky bytostné a duchovně bytostné jsou zase zcela jiného druhu. K tomu je ale ještě třeba dodat. Pozemský člověk se dívá hrubohmotným zrakem, během svého pozemského bytí však také může otevřít již i své jemnohmotné oči, alespoň občas. Nesnad současně, ale střídavě. Dívá-li se jemnohmotnýma očima, zůstává hrubohmotný zrak buď zcela nebo částečně vyloučen a opačně. Nikdy nebude schopen hrubohmotným okem správně vidět jemnohmotné, právě tak jako jemnohmotným zrakem hrubohmotné. To je nemožné. Tvrdit něco jiného je omyl pramenící z neznalosti zákonů stvoření. Lidé klamou sami sebe, když tvrdí, že mohou poznávat hrubohmotným zrakem jemnohmotnost, nebo jemnohmotným zrakem duchovní druh. Kdo si to všechno správně promyslí a snaží se jasně si to představit, pozná, jaký nepopsatelný zmatek dnes v posuzování jasnovidectví vládne. Že je téměř nemožné získat jasnovidnou cestou spolehlivé údaje, dokud lidé nebudou znát zákony, jimiž se řídí. To se však nemůže stát cestou inspirace ani sdělení ve spiritistických kroužcích, protože ti ze záhrobí, kdo jsou původci inspirace nebo sdělení, o tom sami nemají přehled. Každý z nich se musí pohybovat v mezích, do nichž podle současného stavu své zralosti patří. Skutečný pořádek se do výkladů divuplného tkaniva pozdějšího stvoření může zavést jen tehdy, až se vše obsáhne věděním. Jinak je to nemožné. Avšak lidé se chtějí zdát vědoucími a v tomto svém známém chorobném chtění nikdy nic takového neuznají, nýbrž se již předem postaví nepřátelsky vůči každému poučení. Raději se dále pišně nafukují ve svém žalostném hledání a právě proto také nikdy nemohou dospět k jednotě se skutečností, Dosáhnout skutečného úspěchu. Kdyby jen jednou projevili takovou velikost, že by překonali svou domýšlivost a bez předpojatosti přijali opravdu vážně poselství Grálu jako výklad světa, kdyby při jeho studiu odložili svou představu, že sami vědí všechno lépe, pak by se jim brzy otevřely výhledy, které v logickém sledu objasňují všechno nepochopené dění a jedním rázem urovnávají cesty k dosud neznámému. Je však známo, že právě své hlavost je jednou z nejneklamnějších známek skutečné hlouposti a omezenosti. Všichni tito lidé netuší, že si právě tím vtiskují pečeť své absolutní neschopnosti. Pečeť, která je bude již v blízké době pálit jako zahanbené a vyřazené, protože ji nebudou moci ani skrýt, ani zapřít. Jako základ k posouzení jasnovidění by bylo nutné vědět, jakým zrakem se jasnovidec právě dívá, do které oblasti tedy jeho zření patří a jak dalece je jeho zrak vyvinut. Teprve pak se mohou učinit další závěry. Přitom by musel člověk, provádějící zkoumání, být bezpodmínečně sám obeznámen zcela přesně s jednotlivými stupně různých druhů i s rozmanitým působením a činností, které se v nich projevují. A na to stůně dnešní doba, v níž se zavědoucí považují právě lidé, kteří vlastně vůbec ničemu nerozumějí. Je žalostné číst tu záplavu brožur a knih o všech možných okultních pozorováních a experimentech s více či méně nelogickými a vratkými pokusy o výklad, většinou si osobujícími pečet jistoty vědění, ačkoliv jí jsou nejen ve skrze daleko vzdáleny skutečnosti, níbrž dokonce hlásají její opak. A jakým nepřátelstvím vskypí houf těch mudrců, když se před ně postaví prostý sled snadno ověřitelných vysvětlení stavby pozdějšího stvoření, bez jejíž přesné znalosti nemohou vůbec ničemu rozumět. O prvotním stvoření přitom raději ani nemluvme. Kdo chce jasnovidce posuzovat nebo dokonce odsuzovat, musí celé stvoření znát. Opravdu znát. Jestliže tomu tak není, má o nich mlčet. A horlivě je neobhajovat tvrzeními, která se nedají bez přesné znalosti stvoření odůvodnit. Odění mimo hrubohmotnost se šíří tak neblahé omily, že je na čase zavést do nich konečně pořádek a zákonitost. Naštěstí už není daleko doba, kdy na poli okultismu, ve skutečnosti tak závažného, nadejde zdravé poslední zvonění pro ty nesčetné, přímo směšné postavy, které, jak známo, nejvíce křičí a jsou se svými teoriemi nejdotěrnější. Ale žel, právě tito tlachalové již uvedli svým jednáním mnoho hledajících v omyl. Neujdou sice odpovědnosti, ta dopadne strašnou silou na všechny, kdo se tak lehkomyslným způsobem pokoušejí nakládat s nejvážnějšími obory. Ale ti pobloudilí a jimi svedení z toho budou mít pramálo užitku. I oni nutně utrpí škodu, protože se nechali tak snadno svést k chybným názorům. V průměru možno klidně říci, že právě v okultním oboru je tlachání prozatím ještě označováno krásným výrazem bádání, a tudíž většina tzv. okultních badatelů jsou jen tlachalové. U jasnovidců tedy existuje vidění jemné hrubohmotnosti, vidění jemnohmotnosti a vidění bytostného okolí. Všechno vždy okem stejného druhu. Vidění duchovním zrakem však zůstalo lidem uzavřeno. A musel by to být někdo zvlášť k tomu povolaný. Někdo k určitému úkolu omilostněný, aby se mu již během pozemského bytí otevřel duchovní zrak. Takový však mezi těmi nesčetnými jasnovidci dneška nejsou. Většina z nich dokáže rozpoznat jen jemnohmotnost v jednom z jejich stupňů a časem jich snad obsáhne i více. Otevřel se jim tedy jemnohmotný zrak. Jen zřídka se stane, že vidí již i zrakem bytostného těla. Máli jasnovidec pomáhat k vysvětlení zvláštních pozemských událostí, například kriminálních nebo podobných případů, je třeba vědět následující. Jasnovidec hledí jemnohmotným zrakem, proto nemůže vidět to, co se vlastně stalo hrubohmotně. Každý hrubohmotný děj má však své průvodní jemnohmotné jevy, často s hrubohmotným dějem stejnorodé nebo aspoň podobné. Jasnovidec tedy vidí z činu vraždy její současně probíhající jemnohmotný průběh, nikoli skutečný hrubohmotný čin, který je podle dnešních pozemských zákonů pro justici jedině směrodatný. Tento jemnohmotný průběh se však může v některých jednotlivostech více či méně odchylovat od děje hrubohmotného. Není proto správné ukvapeně hovořit o selhání jasnovidnosti nebo o chybném vidění. Zůstaňme u vraždy nebo krádeže. Jasnovidec přizvaný k objasnění bude vidět z části astrálně, z části jemnohmotně. Astrálně, tedy v jemné hrubohmotnosti, uvidí místo činu, mnohmotně čin samý. K tomu ještě přistupuje okolnost, že přitom může vidět také různé myšlenkové formy, vzniklé myšlenkovými pochody vraha a zavražděného nebo zloděje. To vše musí umět rozlišit ten, kdo provádí vyšetřování. Teprve pak bude výsledek správný. Zatím však ještě není vyšetřovatele, který by takové věci uměl. I když to může znít podivně, protože to vlastně s jasnovidectvím nemá nic společného, chtěl bych přece jen uvést příklad podřadnějšího druhu z činnosti policejního psa, který je také používán k odhalování zločinů. I zde musí policejní psovod samozřejmě přesně znát chování psa a bezprostředně s ním spolupracovat, dokonce být přitom velmi činný, jak je zasvěceným známo. Stačí představit si tuto práci v mnohem vyšší formě a máme příklad společné práce vyšetřovatele s jasnovidcem při objasňování zločinů. I zde musí být vyšetřovatel tím, kdo aktivně pracuje, pozoruje a kombinuje, kdo na sebe bere větší část činnosti, zatímco jasnovidec zůstává pasivně pracujícím pomocníkem. Takové činnosti musí u každého soudce předcházet dlouhé studium, dříve než se jí může zabývat. Je mnohem těžší než studium práv.